Váníčko. Ty, to je úžasný, vládu do vody a mám šálu. Jako to? A ty to nedají. Ale vidíš, jak je voda čistá. Ale ono, že to teplý. Jo, já necítím nohy teda. Už se tím. Já už nejdu. Míro, já mám asi zmrzlý nohy. No. Hrám se možná z toho. Jdi do píči se. To bych musela mít Míši kalhoty. Do píči. Radí. Jsi to byl? Ne, to šlo dolů. Míra? No, Já nevím, já necítím nohu. já taky ne. Ale já mám tam chodidlo. Jo. Míro, já mám jednu ponožku. Sardi do píči, keď jsi šutrý. Hele, ale už je mi teplo. No a já z toho mám rýmu. Ne, to jsem nechtěla. Viděla jste, jak si poklepala vylítli to zuby? Nevíš, to zuby. Jo. A to není kamen. Nevím, co to je to od písku. Já už mám teplo. Už je i cítím. Cítíš je? Ne! Ani když si čuchneš. Charlie, pojď sem. Zkus to. Charlie. Podle mě jsem ten smrt zabila tou vodou. Je, ale to je úplně teď povážící. A buď hodnej, jo? Buď hodnej. Já nevím, jestli cítím. Hodnej. Zkus to, cítíš nohy? No, Nedehej nic. úplně krvavý. Teda, vařící. Tady ty vypadá. A teďka